Blbý. Ne, lidi, takže... Lidi, takže dneska tu hrajeme, jak se ta hra jmenuje? Jaké letadlo? Dobře, tak lidi, hrajeme letadlo. A tady s Karolínkou. Ahoj! Nechcete jít ven? Teďka natáčíme. Za chvilku. Dobrý, to video není trapný, tak jdeme. Buď se omlouvám, ale moje mama pořád něco má. Tak se nažem. Jdeme. Na letadílku jdeme, víte. Víte lidi. Plačona jsem. Tady, já tady plaču smíchy, víte lidi. Jo, já moc ne. Jsi to? Jo, dobrý. Já jsem tu. Dobrý. Normálně. Tak. Tak půjdeme ven. Až to natočíme, ne? Jo. Já mám 15B. Já 6D. Tady, dobrý. Kde je 15B? 15B. Tady je, počkej. Tady je nějaký 15C. Tady. Jo, děkuji. Nemáš tak. Musím se hodně sednout. Já se úplně vepředu. Jsem úplně vzadu. Proč nemůžeme být vedle sebe? Ne, asi. Proč tady vedle mě je nějaká holka? My nemůžeme být vedle sebe? Ne. No, ti to musí vybrat ta hra, takže mi za to nemůže. No. Co prosím? A kdo sedí jako vedle mě? Nevím. Já tady sedím sama. Chudáku, malej. Malej? Já jsem holka. No, chudinko. No. To chtěla říct teda. Sorry. Pohodě. Jo, lidi, pardon, omlouváme se za ten trapas teďka. Jo, záchvaty smíchu. My jsme, nevím, nám hrabe teďka, víte. No, nám trošku hrabe, takže, kámo, prostě... A dejte na tohle video like, prostě. A... Odběr. A zvolit. Už se blížím k 2000 odběratelů. A když tady bude 2000 odběratelů, tak uděláme stream. Jo, spolu, že bych zase šla k tobě. Jo. Nějaká ruská holka, to mi se dělá, nevím, co to je, takže... Já to... Jaký, co? Co tam poslala? Co, já nevím. Jo, dobrý. No, zase něco poslal, nějaké... Nic jste neviděli. Čau. Nazdar. Co mám teďka dělat? Nevím, nějaká žena, nějaká holka, prostě přinesla nějaké jídlo. Ach, bože. Úplně nějaké mrká, ne? My se držíme za ruce. Jo. A tady bude nějaká příšera teďka. Co mám dělat? Budeš utíkat. A kam jako mám utéct? No, budeš utíkat za mnou. Dobře, ale nesmíš se mě ztratit. Já tě nestratím. Mám se prý sednout. Mě tady ukazuje šipka. Mně ne. Mě tady ukoukej. Mně neukazuje nic. Takhle. Jenom k němu nějaký rusatě, já ji nerozumím. Kde jsi? No, já jsem tady. Pele předu. Tady. To nechci být mrtvá, já tě vidím. Neboj se. Já jsem tady u tebe. A... Hodem, utíkej.
Uteč. Jsem se lekla. Uteč, a já jsem se úplně lekla. Ne! Nemám moc ubraný život, dobrý. Dobrý, máš štěstí. A ty? Já nemám žádný ubraný život. Ne. Bacha, dávě pozor, kde seš? Tady. Dobrý, pojď za mnou. Honem za mnou. Ne! Sakra. Kde seš? Galaxii. Tady. Pojď. To je jaký tygr. Teďka uvidíme před příšerou. Ano, to je úplně horor tady. No jo. Hej lidi, jestli chcete pár dvě, tak napište do komentářů. Ano. Jestli chcete pár dvě. A tady nějaký cápek, help me. Úplně. Já jdu za tebou. Dobrý. A, je konec. Uf, konečně. Konec. Tohle jsem mi ubral kousek života. No to, já to vidím, takže to je jakože na pohodu. Jo, v pohodě. Tak, hezky si sednu. Teďka jsem zapomněla, kde mám místo, to je jedno. 15B. Tady to mám někde. To je vzadu, to máš. Pizza. Pizza. Ach jo. What? Oh. Ale v češtině to och. Oh. Ale fakt. Češtině se tomu říká och. My nejsme přece Angličani. Stane se vidina ve serveru, která má... Zase sedíš vedle tý... No, vlastně... Já se vidina ze serveru, která má úplně jak oko. To nevadí. Mě nebaví jenom sedět. Kam ne asi. Takové se... No. Hello, baby. Everyone, this is your copilot. Speak it in. Aha. Hello everyone. Nerozumím tady někdo, tady je ruský server asi, no, nebo asi někde. No, nějaký lidi jsou. Takže severte své místo a budeme prostě sedět. Že mě třesení. Co tady stojíš? Sedni si, ne? To není sedět třesení. To vypadá jako zemětřesení. To není zemětřesení. No dobrý, nevadí. Ok, no. Proč na mě ta typka leze? Nevím. Chvala bohu, je pryč. Vyletěla pryč ode mě. Ale co mám dělat? Musíš si vzít ten plášť, nebo co to je. A jak si to vezmu? Kaš. Ale aby se nezde, neumřela ty. Neboj se, já to stihnu. Já to stihnu, neboj se. Dávaj pozor. Mám. Máš to? Jo, máš. A ne, ta nějaká typka. Kde seš? Tady, a teďka ty? Já už mám. Jo, dobrý, promiň. Dobrý, už mám. Ty s tím jedním okem. Zase. Proč tam je ten zvuk z té nemocnice? No? Co děláš zase tady? Jenom to na smrchu za mnou. Kam? Na smrchu za mnou. Aha. A to ti snad nevadí, že tady natáčíme video? Sorry. Omlouváme se za tyto problémy, ale pořád na nás někdo musí mluvit, takže moc se omlouváme za tyto nepříjemnosti. Jako s kým jde nás mluvit, no já jsem mu nerozuměla. S nějakou, prostě zrovanou. No to je. Sousedka.
Mluvíš. Ty mluvíš. Ty hra, mluvíš. Že by se na to už měla jít rovnou. Kam jdeš? Na ten ostrov. Mám tam jít taky? Ne, počkej. Počkej, kde seš? No tady, před tebou. Jo, dobrý. Mám jít za tebou? Jo. No, žralok je tady. Bacha, pozor na to. Na žraloka. Pozor. Sakra, mám ubytí. Já zde, já za chvilku asi umřu. Bacha. Koukej, kolik já mám. Bude. Se neděláš srandu. Za chvilku budu mrtvá. Nebudeš. Stačí, když mám šalu a ještě mám ten v tu vestu. Se úplně uškrtím, hele. Kámo. Ty máš půlku života. Já vím. Ještě ta typka chcípne před tím žraloka úplně. Kouká na toho žraloka tady. Úplně. Takhle teďka tady musíme prozkoumávat nějaký věci. Já budu prozkoumávat se s tebou. Jo. Aby se náhodou nestratila. Mhm. Tak pojď. Začneme hledat. Jo. Já jsem se pochala s tom, takže úplně na pohodu. Z toho nevšimete, budu mít boule na hlavě. To nevadí. Mezi tím lidem můžete napsat do komentářů, jestli se tvorba líbí tvorba, jakože videa. Hej, ale lidi, už se blížím k 2000 odběratelům, to dáme. Pak budeme dělat s Karolinkou stream. Stream, bude to... Ona bude u mě. Možná. Možná si... Možná. Mám. Tak... Kde jsi? Já tady. Tady. Mě se nenaplňuje život, já fakt asi mám půlku života. Já se bojím, že umřu. Za mě to nepomáhá. Vůbec. Pět na nic. Já ještě kvůli tomu jabku chcípnu. Proč? Protože... No vidíš. Chcípám. No počkej, ne to... já jsem myslela, že to... Já už jsem si skoro myslela, že to bude jako úplně... Já už jsem si myslela, že řeknu to, že to... Mm-hmm. Že prostě, že chci projít na otravu jablka. Aspoň jsme na ostrově. Já to jo. Hodně... Ježiš, já s tou namalovanou pusou, všichni jsou tady úplně normální. No to je... No tady někdo umře dřív než já? No nějaký lidi, no. Ta holka dřív. Ta holka má úplně červené životy. No, ta má jeden pojď život. Pojď ho. Dobrý. Na pohodu, úplně. Ta holka nemá oblečení, jo, už, má oblečení. Koukej, tak jak vypadá. Jo, však ona seděla vedle mě, tak jako, jaká byla moje reakce to, že jsi sedla vedle mě. Ale ona vypadá jak náha. Ne, asi. Jako ona říká nic a to je jedno. A jako, ale prostě, hned ta moje reakce na to, že seděla vedle mě. No. Ta holka je úplně... jaký má tričko, to prostě vypadá, jako kdyby byla na. Ne, asi. No! My máme jít z Bete ven? Sakra. Budeme... Dobrý tak končit. Lidi, tak tohle je u konce. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like a čau. Natočíme pár dva, čau.